Tady je. Tady je konec. To podle mě musí jít. Já mu zavolám. Vůbec ani to hlaváče neotevře. Háček, co zase chce? Huk? Čau, čau, nazdar. Čau. Co děláš? Co zase chceš? Hele, proč ti volám? Já, mě napadla takový projektík. Do Nepálu letos nemůžem, že jo? Kvůli koronáči. Co udělat takovou expedičku jenom tady u nás doma v Českém ráji? Jako, že vezem na Kobylu severozápadní stěnou bez kyslíku nebo co? Ne. Ale napadlo mě, že bychom mohli na kole objet všechny oblasti Českého ráje, je jich asi 32, a v každé té oblasti jednotlivě vylezli na jednu věž. To převýšení je něco kolem 8000 metrů, jsem tady spočítal, takže Tomáše, když vylezeš na Everest. No, a co jako? Co z toho? Myslíš, že to dostaneš výstup roku? Jo, ale teď nemůžeme vůbec opustit okres, tyhle. No a co ty rozestupy? Hele, celá tady ta naše akcička bude probíhat v okrese Český ráj, jo. A na kole mě stíhat zřejmě nebudeš, takže tam bude rozestup značnej, no a přilezení až 50 metrů na dílku. Takže si myslím, že to je bez problému, že nic neporušíme. No dobrá, OK, jo, tak jo, jsme domluveni. Ježišmane, už je půl pátý. Jsme tady v bivaku, kousek od věže, velká kočna a tady by mělo stále huku. A tady by mělo začít naše velký himalajský dobrodružství. Už stávám. Jo, už jdu. Co máš? Je mi zelený čaj. Tak je 5 hodin ráno a Huk tady už za mnou někde dolejzá. Huku, bolest. Jsme na první věži na Bezděčínský koče. Tak, Huku, jaký se podepiš? Paráda. Volný! OK, jedu. Takže z Bezděčína jsme pokračovali sem na Záborčí, na Drábovnu, tam jsme vylezli na balvánek, pak jsme pokračovali na Frýdštejn, tam to byla sranda, protože při lezení na Boba, novou cestu od Nedoryho, tak když mě Huk jistil, tak u toho usnul, no a já jsem to musel vylézt teda solo, no. A pak jsme pokračovali na Panteonský špičák na Panťáku. Tak, jsme na Panteonském špičáku, Huk už se někde hrabe, a krásný ráno na Panťáku nad Suškama vychází slunce a tam nás čeká další cesta. Tak pojď! Z Panťáku jsme sjeli dolů k jezeře a vydupli jsme tadyhle nahoru na Sušky. Tak, je 7:15 a tady s Hukem, Huku, dolejzáme Čihulovku na Vlajkovou. Tak parádní ráno na Suškách. Právě jsme s Hukem tady dolezli Čihulovku na Vlajkovou, což zase někde fláká. Už tamhle leze a už mu vidím vlajku. Další věž byl Panoš na Zbyrohu, pak jsme jenom přeběhli pěšky na Kalich, tam jsme vylezli na Broučka a už jsme pokračovali na Kozákov do Měsíčního údolí. Tady jsme vylezli svahovou věžičku, jako je krásný sokolík, a pokračovali jsme tady do kopce, do Klokočí. Tak, přijíždím do Klokočí, nejhezčí oblast ever. Klokočí jsme nechali kola na hřbitově a Huk si skočil do hasičárny na jedno a já jsem mezi tím tady vytáhl solo takovou převislou spáru na pekelníka, Železnobrodská cesta za 6. On mě řekl, že si dal jedno, ale dal si dvě, on se potom docela probral a vyběhl to obstojně. Z Klokoček jsme se běhli zpátky na hřbitov, kola nám nikdo neukradl, takže jsme tady z kopečka úplně pohodlně pokračovali do Betlémských skal a tam jsme si teda vybrali Rohovou.
S Hukem jsme se teda dohodli, že nechceme klesnout pod průměr 4, takže samozřejmě jsme si vybírali cesty i těžší, třeba za 6, protože jsem věděl, že pak přijdou tady nějaký sochoroviny a tam budeme rádi, že vybojujeme 3. Z Betlémek nás čekal celkem dlouhý přesun na Hrubici do Skaláku k věži Kniha. Je cirka 9:45 a tady s tím Loudou Hukem jsme dorazili do královské oblasti celého treku do Skaláku. Tak, tohle je Kniha a středem tím Sokolíkem bude náš výstup. Tak počkáme na Huka, jdem na to. Hele ty Huku, nechceš jít taky jednou první? Bys mohl, ne? Jo, klidně. To snad vylezu na prvním tohleto. Tak jistě pořádně, jo? Já jdu. To mě docela pobavilo, protože sice po mě chtěl, abych ho pořádně jistil, ale jak byl přichcanej trochu, tak si vůbec necvakal kruje, takže sice jsem ho jistil, ale bylo to spíš takový pouštění draka, no. Hoď, jistím. Hoď, jistím. Hoď, jistím. Vyleze slovo. Ty jsi zase nenavázal, že? Aha, já ti nerozuměl, dobrý. Luk. Pojď se zapsat. Jo, už jdu. Ček. Tak jsme tady s Hukem na vrcholu Knihy. V Dračkách a co k tomu říct, to není země, to je zahrádka. A tak já samozřejmě úplně nejradši lezu sám, ale jako pokud si mám vybrat, tak nejradši já si lezu s tím Hukem, no, protože přece jenom on mě ve spousta věcech hodně podobný. Tak, z Hrubice jsme pokračovali do Podtrseckých údolíček, pak jsme pokračovali na Vidlák, tam jsme vlezli takovou pěknou troječku a potom tady takovou krásnou cestou na Věžák. Je to naše 18. oblast a polezem tady na místní modlu a nevylezem. Místní modlu Kacanováčka. Jo, my jsme vlastně z toho vysokého kola pak pokračovali do Skalan, že jo? Tak to znáš, že jo? Pak do Kacanov, na Kacanováčka. To byla jasná volba, Kacanováčky. A potom z Kacanov do Skaláckých údolíček. To jsou takové zapomenuté oblasti, většinou s nižšíma věžičkama, s nevalnou kvalitou pískovce, takže těch věží, nebo respektive těch cest tam moc není. Jsou takové zapomenuté oblasti, kde se moc naleze. No. A dále jsme pokračovali na Kozlov, pak jsme pokračovali na Pohoř. Nejtěžší 3 a 4 na světě jsou právě tady. Pak jsme pokračovali do Skokov, do, jak říká Špek, Hopsendorf. Háček tady ještě není, tak já to rychle vylezu a pak ho doberu. Tohle je Huk, jo? Leze Huk, přesně tak. Jsme v Příhraze. To je kolikátá? Ani nevím. 23, ne?
Ačku, můžeš? Huku šel? No jo. Vám nepočká za stolano. Musím balit já, ty. Tak obrovák vylezený. Jedeme na drápky. Dál, už nevím, na Valečov. Tady je oblastička, malá oblastička Valečov. A z Valečova do Příhradských údolíček, který jsou někde tady. Jsme v Příhradských údolíčkách. Ten Huk už zase někam zmizel, tak zase musím sláhnout lano a dolů. Tam odsaď už byly hodně dlouhý, spíš cyklistický etapy. Už vlastně se jelo na tu Kost, že jo, do toho Plakánku, pak až do Prachova. Úplně nejtěžší na tom bylo toho Huka přemluvit, aby jsme nestáli u každého druhého kiosku a nepili pivo. Mám před Hukem náskok! Tak, blížíme se do Prachova. Jupí čerte, konečně, ty vole. Tak zase vedu a za chviličku budu v Prachově. První já. Tak jsme v Prachově. Huk už tam někde taky jede. A jdeme na Krkaviny. Tadyhle na Krkavčí je moje nejoblíbenější trojka na světě. Ever. Nejdelší a nejkrásnější trojka na písku, takže by bylo škoda si to nevylíst. Huku, pojď! Tohle dáme Huku solo, ne? Tohle bych dal solo. No jasně, tohle to dáme soliko, jasný. Ty první. Tak jsme na severní Krkavině v Prachově. A Háček už teda sel dolů. A aspoň tady mám od něj klid. A nádherný podvečer v Prachově. Tak nám už bývají jenom 4 oblasti a hotovo. Už jenom Přivýšená, Pařeská Lhota, Hrdoňovice a Bory. Krásný výhled ze severní Krkaviny. Krásný podvečer. No, mastíme. Jsme v Hrdoňovicích a to znamená, že jsme v předposlední oblasti. Hrdoňovice, předposlední oblast a teď už mastím na Bory. Huk taky a máme to za sebou. A poprvé na silnici trakťák. Další trakťák, ty vole. Už mě předjíždějí traktory, je to v prdeli, vole. Tak, ještě pár kiláčků a jsme tam. Tak poslední zápis. Po 15 hodinách jsme to tady s Hukem dokázali, objeli jsme celý český ráj. Bylo to spousta kilometrů, na to se musím podívat. Převýšení jako blázen, 32 oblastí, 32 věží a trvalo nám to přesně na minutu 15 hodin. V 5 ráno jsme začali a v 8 jsme dolezli sem na Žíznivou. No, Huku, máš žízeň? Ty vole, já mám strašnou žízeň, tybe. Dej mi tu knížku, já se nám podepíšu a jedem do prdele. Tak, Die Ende einer Legende. Máme to za sebou. Hele, a Nedory s Mlázou prváč, to je paráda. Tak,
Huku. Tak čau. Čau. Gratuluju, no já ti taky gratuluju. Ty vole, jsi fakt dobrý, vole. Jsi fakt dobrý, že jsi to dal, tyhle. No. Ty vole, ale... Ty jsi taky dobrý, ty vole. Ty jsi taky dobrý. Tak jo. Tak můj dávno vysněný projekt je hotový. V podstatě ztráty žádný. I když vlastně jo. Někde před prachem jsem ztratil lezečky. Takže zítra nebo ještě dneska večer udělám pátrací akci. Možná vím, kde mě mohli vypadnout. Jsem prostě pták. Tati, ty jsi pták a já jsem taky pták. Tak jo, Berghail.